Věděli jste, že na balustrádě před prelaturou brumovského kláštera stojí 4 sochy? Jde o sochy svatého Jana Nepomuckého, svatého Prokopa a dvojice, kterou tvoří anděl a modlící se Kristus na úpatí Olivecké v hory Getsemanech. Autorem soch je Karel Josef Hinrle, významný představitel českého vrcholného baroka a autor jihoněmecké sochařské školy.